diváci, vítáme vás u téhleté talk show, která je tak trošku netradiční, protože tady dneska s námi nejste, natáčíme bez diváků, takže pro mě velký nezvyk, ale jelikož je doba covidová, tak jsme se rozhodli pokračovat, ač s takovouhle překážkou, ale já věřím, že zase ty hosty poznáte z jiné stránky a že to bude ač trochu jiné, tak stejně dobré, jako jste zvyklí normálně. Dneska tady se mnou je úžasný host. Když jsme před chvílí natáčeli na Instagram na stories takové video, jako takovou upoutávku na tuhle tu talk show, tak jsem o ní řekl, že je jedna z nejtalentovanějších mladých hereček u nás a já si za tím stojím. Je tady se mnou Stázka Chocholatá. Stázko, ahoj. Ahoj, Vítku. Jak se posloucháš, jsi jedna z nejtalentovanějších hereček mladých u nás? Trošku se červenám. Ne, je to přehnaný. Já nevím, ale jako... To bych se asi neměl právě, to tvrdím, ale... Jako... nevím, co ti k tomu mám no, říct. No, připadáš si... Jako poslouchá se to samozřejmě hezky, posloucháš, jako to, to nemůžu říct. No poslouchá se to hezky, tak jako jo, trošku mi to jako lichotí tady do ouška. Tady do ouška. No ne, já se na to ptám, protože jsem ten rozhovor chtěl začít jako tím, že když jsem byl... My jsme se vlastně dneska spolu bavili o tom, že jsme se naposledy viděli... Před rokem. No, před rokem, vlastně jo. Před rokem, na premiéře Zakletýho pítka, mm-hmm. Což je, to byl vlastně... To bylo v prosinci, to tak to ještě není rok. No. No a tam si hrála hlavní postavu, ano. Tam si hrála princeznu. Ne, tam jsem hrála holku, jako, teda. Takovou holku ze statku. Holku ze statku, proč já si pamatuju, že si tam hrála princeznu? Protože jsem tak asi vypadala. Ona je strašně skromná, to já není mám jí, ne? Jo. No ale je pravda, že jsi takový princeznovský ty princezny se třeba dočkáš, ale jako tak byla to pohádka a vlastně jsi skončila jako princezna, protože no, jako jsi skončila s tím princem. Tak asi jako jestli jsme se vzali, tak což už teda nebylo jako ve filmu, tak asi jsem teďka princezna, možná i královna. Dobře. No, každopádně já na to narážím, protože to byl takový jakoby první větší film, kde si hrála takovouhle roli, ty billboardy s tebou byly po celé republice, všude si byla ty. Že jo, vy jste tam byli společně na tom plakátu? S Lukášem Pavláskem, se Sárou Sandevou a no prostě všichni tak no jako jo, ta naše smetánka. Jako první taková větší věc asi, smetánka. Tohle se vystří. Tohle se vystří, ne, já nechci benvat. Samozřejmě žádná smetánka tohleto video nesponzoruje. Pojďme ještě jednou. Bylo vtipný, kdyby tady byl kuní. Pojďme ještě jednou, co jsi říkal, že to bylo teda... Jde mi o to, no. Chci se zeptat na tu popularitu, protože tenhle film ti asi určitou popularitu jako přinesl. Mezi dětma, jo. Mezi dětma? Tak jako na pohádky se převážně buď dívají děti, anebo myslím si, že třeba důchodci. A ne, já to nemyslím nějak špatně, asi, ale jako jo, já si myslím, že pohádky jako... jako jsou směrovaný jako těmhletěm generacím. Takže jako mezi dětma asi jsem možná jako teďka oblíbená, ale nevím, jako nějak jsem to jako nepostřehla úplně. Že by to narazilo. Vím, že mi třeba jedna maminka od holčičky posílala, že si jako ta její dcera hraje na tu Aninku, kterou já jsem hrála, a že tam zpívá ty písničky z pohádky, a tak to mě jako potěšilo, že si teďka nějaká holčička hraje na mě, tak to bylo hezký, no. To je hezký, no, já jsem myslel spíš jako to, jestli tě ty lidi víc nezastavovali na ulici a ne, nechtěli se s tebou třeba fotit, takováhle ta popularita, jako že tě víc lidi poznávají. To jsi pocitovala? Úplně ne, jako já si myslím, že třeba jako jsem jim přišla povědomá, ale podle mě jako nedokázali zařadit, jako odkud mě znají, nebo tak. Takže ani kluci ti nepíšou jako víc o tomhle? Po ty pohádce? Jako někdo asi mi tak jako psal, ale... Tak ty asi neodpovídáš moc, ne? Odpovídám, já se snažím, když je to slušný a... No počkej, jako... Chodí i neslušný věci, takže když to je jako slušný, tak se snažím odpovídat. Mě napadlo, že vždycky bychom jako mohli pozdravit Matouše, jako v určitý části. Tak až se budeš cítit na to, tak můžem. Ne, tak můžeme ho klidně pozdravit jako každý, takhle jako po každý otázce. Jako. Zdravím svého přítele. Ne, já neříkám přítel, to nemám ráda. Kluka. Jak mu říkáš? Můj kluk. Ne, já chci, víš co, tohle já dělám jako se strašnou oblibou teďka, protože všichni ty kluci, co na to koukají, tak teďka jako to vypnou potom, co jsme řekli. Tak to neříkej, ne. Přítele, tak to tam nebudeme dávat. Já nevím, tak, dobře, tak. Ale já se nestydím za svýho kluka.
Když to Matouši, tak to si... No ne, takhle to vyznělo, že to tam nebudem dávat. Ne, jako že by se za něj styděla, ale tak jako, že to tam nebudem dávat, aby jsme nepřišli o ty sledující. No tak to tam nedávaj, to je na tobě, ne, já to nebudu stříhat. Čo? Tak tohle nebudeme tohle. Tak to zatím jsme si projednali všechno a nebudeme to tam dávat, jako, takže to bude velmi zajímavý. No tak ne, pojď, máš tam něco dalšího. Prosím tě, teďka jsme načali to Zakletí Pírko, to už je opravdu rok. No, takže teďka je v kinech to... Není už. V kinech už není, protože kina jsou zavřená. Po legendárních třech dnech stáhli z kin film Smečka. Ne, nestáhli. Kina jsou zavřený, nebudeme to takhle jako... Ježišmarja, tak to jsem řekl blbě. Jasně, to není kvůli kvalitě toho ne, filmu. Ne. Ten film je super, byť jsem ještě neměl, ale určitě super je. Ne, já si myslím, že super je, jako, takže já se zatím stojím a bohužel teda teďka lidi na to nemůžou jít, ale doufám, že třeba... Kina se zase otevřou a lidi konečně uvidí Smečku, což je teda ten film, o kterém se bavíme. No, tak můžeme říct, já můžu říct lidem, aby věděli, že je to z hokejového prostředí, mm-hmm. protože u nás se moc tyhle ty filmy z hokejového prostředí netočí. U nás se úplně netočí a hlavně je to jako film fakt jako pro mladý a myslím si, že ani tyhle ty filmy úplně se u nás jako nedělají. Teenagerovský drama? No, je to tak jako drama, ale i se jako zasmějete a... No, jako fakt film pro mladý. Ty tam hraješ teda postavu jakou? Já tam hraju postavu, která se jmenuje Karolína a je to holka hlavního hrdiny, která teda s ním chodí, ale je to trošku potvora, takže jí to jako pak nestačí a je taková přelétavá, takže přelétne zase někam jinam, o dům dál. Taková mrška. Je to trošku, ne, tak je to holka, která ví, co chce a jde si prostě za tím. A, takhle ty tomu říkáš. Já tomu tak, jako my jsme si to tak s Rejžou pojmenovali, zdravím Tomáše. Rytmus tomu říká Zlatou kopka, ale... My tomu říkáme holka, která ví, co chce a jde si za tím. Strašný. A tak ne, ono jim je jako 16 těm dětem, takže... A už v takhle brzkém věku fakt jako holka, která si jde jako, asi za penězma teda. No tak chce se mít dobře, no. Chce se mít dobře, no. Chce se mít dobře, jako... protože jako není úplně holka. Z dobrý rodiny, takže chce se mít jako dobře a... To nemusíme zbytečně rozbírat do hloubky, jak se na to přijdou podívat, přesně. A že se otevřou kina. Ale tohle mě jenom zajímalo, no tak já jsem na to chtěl jít, ale nestihl jsem to, protože covid mi to přerušil. Tady mě zaujalo to, že když jsem koukal na ten trailer, já nechci být prvoplánový a vůbec se o tom nechci jako bavit a nerad se podělit těch věcech. No, povídej. Ale všimnul jsem si, že tam jsou jako dost, vy s tím hlavním hrdinou, tam máte dost jako intimní scény, ne? Jako máte tam nějakou, máme tam jako, jednu postelovou jednu scénu. Jednu postelovku, to byla i v traileru. Ta byla, no... Moje záda podle mě jako... Měli natáhnout asi diváky do kina. Moje záda, tak no, ještě, jsou. Že jenom ty záda. Počkej, to můžeš teď říct, jestli jako, je něco víc, nebo ne, nebudeme to zlehčovat. Já vím, že tohle vlastně... Jedná se jako o scénu, kdy se teda jako ta Karolína domluví s tím svým klukem, že teda spolu přijdou o panenství a panictví. Až Marek, takhle to je, no. Až takhle, no, ale... Tak 16. No je jim 16 a chodí spolu nějakou dobu, což prostě jako normální, tohle se jako děje, že jo, jako... Ale, no nebudu říkat jako... Mě spíš teď zajímá, nemusíš vůbec dělově, ani paní si nemusela, to už je možná spoiler, ne? Není. To nevadí, ať aspoň je natáhnu ty lidi, jako na tohle. To chce vidět každý, jak se přichází po panictví, to je z nejméně příjemných okamžiků snad každého člověka, jako tenhle ten moment, ale to jsem nechtěl nakousávat. No dobře, tak promiň. Tak já už jsem nechtěl rozpatlávat, já jsem chtěl, proto jako, já vím, že tohle je jako takový jako intimní to, no, ale tak... mě zajímalo, jak se ti to natáčelo. Tohleto. Špatně, ne, hele ne. Já vidím jako... toho kluka asi. Ne, to, ne, ale to vůbec nechci takhle jako říkat, protože to se nejednalo jako o nikoho jiného, jenom o mě a o to, že se mám jako svlíknout, ačkoliv na plátně a pak nic vidět není, tak jsem to musela točit jako bez trička. A nebylo to příjemný, no jako. No tak samozřejmě, tohle by nebylo příjemný jako nikdy. Já si myslím, že tohle nebude mi příjemný nikdy a doufám, že takovou scénu už dlouho točit nebudu. Ačkoliv jako, hele, jako vlastně to z toho vyšlo všechno jako velmi dobře, bylo to jako všechno velmi takový jako decentní, ale tak jako není to úplně jako scéna, na kterou byste ne, nějak ne, jako... Ne, proto se na to tak ptám, jako no, na rovinu, no. Protože herci většinou říkají, že tyhle ty scény se jim točí jako... Já si myslím, že jako... No. To tak je, no. Dobře. No ale, že tenhle film je z hokejového prostředí, tak na to mě krásně jako se navazuje. Ty jsi hrál hokej, viď, Vítku?
To se... Já jsem myslela, že to chceš teď vypíchnout. Jsi hokejista. Kam bych tím jako směřoval? K sobě. Já teď o tobě dneska ten rozhovor. Ale bude tam prostřík teda, jakože jsem hrál hokej. Což je v každém rozhovoru prostě, ano, se nějak dostaneme k tomu, že já jsem hrál hokej. No, vidíš to. Ale já jsem spíš chtěl mluvit o tobě a o tom, že ty jsi natáčela seriál pro Netflix. Ano. Který je taky z hokejovýho prostředí. Jo. No. Já o tom nemůžu moc mluvit, ale je. Nemůžeš o tom mluvit? Skoro jako vůbec vlastně. Ty říkáš v půlce rozhovoru. Já vím, že to ne, jako... v pohodě, ale že je to z hokejového prostředí. Je to jak z hokejového, tak i jako z krasobruslení. Krasobruslení, no a tak teďka vlastně jako to je takový jako tenkej let, co můžeme říct a co nemůžeme. To je hodně tenkej let, doslova. Ty jsi říkala, ty jsi podepisovala nějakou smlouvu. No, a co tam všechno jako ty smlouvy? Já myslím, že to taky nemůžu říct, ale je tam ty jako... Ty nemůžeš říct se ty smlouvy? Hele, já si nejsem plně jistá, ale jsou tam jako hodně takový jako věci neobvyklý, co u nás jako třeba nepodepisuješ. Jako, že třeba nemůžu říct, jaký byly národnosti herci, kteří tam hráli, nebo jako měli hygienu. Jakou měli, prostě nemůžu mluvit jako o... Jako když někdo celou dobu smrděl, jako při tom tak natáčení. Tak já to nemůžu říct, nemůžeš to říct, ne. Nemůžu, no. Ty vole, ten George se neměl, tyhle celou dobu to bylo peklo. No, já bych to radši opustila, tohle téma. Jo, je to ten kejle. No, hele, nevím, no. Tak na co se můžu zeptat teda, ohledně toho mě kdy to bude, seriál. Kdy to bude třeba? Kdy se na to můžete podívat? Tak to můžem napsat pod video, kdy to bude, ale mě spíš zajímalo jako... Ne, tak jako třeba můžu říct, že jsem to točila půl roku v Anglii, což je třeba jako zajímavý, no, že jo, že jsem tam půl roku žila. Víceméně. No a bylo to jako náročný, no, jako, tak jako z mýho pohledu, co můžu říct, tak to bylo jako náročný. Bylo to něco jiného, ale jsem za tu zkušenost jako nesmírně ráda, protože byla to dobrá zkušenost do života. V čem to bylo pro tebe náročný? Jako no tak jako takhle. Přijela jsem takhle do cizí země, byla jsem tam já jediná Češka. Teď jsem teda prozradila, že jsem tam mojí národnost. Já nevím, mojí národnost snad můžu říct. Podle mě jako si všimli. Teď si víš, teď si někdo, tvoje máma si říkala doma, ty vole, já to věděla, že je to. No, takže jsem tam byla jako jediná Češka, no a tak ze začátku to bylo hlavně jako těžký si tak zvyknout a já jsem takhle jako vždycky ze začátku spíš velký introvert, takže jsem se jako úplně docela nezapojovala tak úplně. Jsi introvert? Já jsem tak půl na půl, hele, jako, ale jako v novém prostředí jsem většinou hodně introvert. No a takže to bylo jako náročné a prostě a taky jsem začínala vztah svůj. Můžu mluvit teda o tom, že mám kluka nebo ne? No jasně, že můžu. O tom samozřejmě to tam bude. Teď je to podruhý, co zdravíme Matouše, kde je teďka? V Litvě? Ahoj Matouši. Ahoj Matouši. Je to fotbalový brankář. Ano, je to fotbalový brankář. Dobře, to můžeme. On žádnou smlouvu nepodepsal, takže tam můžeme říct i národnost. Je to Čech. Je to Čech. Ano, a o čem jsem to říkala, mluvila. No a že jsem začínala ten nový vztah, takže to bylo taky takový jako těžký, že jsem chtěla být s ním a nešlo to samozřejmě. No a já nevím, no tak já jsem se chtěla zeptat k tomu, jak jsi na tom třeba s tím jazykem. Jako. No, když jsem přijela, tak jsem na tom nebyla nějak extra úplně dobře. Ale maturovala jsi z češtiny? Nevím, jako, tam jsem úplně nevyužila, ačkoliv jsem s ní maturovala. Stej, to se stříhne. A počkej, ne, to se stříhne a teď se tam teď bude střih a já řeknu, a maturovala jsi z angličtiny? Maturovala jsem z angličtiny, ale jako... Maturovali všichni. To jsme maturovali všichni a je to pak ničemu, jako podle mě. Jako protože jo? Fakt, co jsem se jako naučila ve škole za nevím těch x let, tak jako... To bylo 0-0 nic, oproti tomu, co jsem se jako naučila tam za pochodu během toho půl roku, no. Takže jako hodně jsem se tam rozmluvila a ještě teda jako ten britský přízvuk byl trošku ze začátku jako oříšek. Že takhle lidi třeba ze štábu a tak jako občas... Můžeš to, nemáš ve smlouvě, že nemůžeš dělat britský přízvuk, ne? Cože? Že nemáš ve smlouvě, že nemůžeš dělat britský přízvuk. Já ho nebudu ale dělat. Proč ne? Já bych ho neudělala dobře a bylo by to trapný. Tak počkej, ale tak v tom filmu snad mluvíš. Ne, tam mám český přízvuk. Ty mluvíš českou angličtinou? Českou angličtinou. Hello, my name is... Takhle mluví Češi? No tak jak mluvíš anglicky? Já to nebudu říkat, já se budu stydět, takže nebudu to říkat. Ježišmarja, tak česká angličtina. No to prostě normálně jako, normálně že... normálně jako no. Čech, když mluví anglicky, tak to je česká angličtina. No. Tam nemusíš dělat žádný speciální český přízvuk. To prostě ne, máš no prostě tak, jak jako mi to přijde přirozený, dobře. Tak tam mluvím. A tak tam teda mluvíš i v tom originále. Ano. Takže tě nebudou předabovávat? Ne, nebudu. Ty jsi... já to... můžeme říct, že tom... Nemůžu to právě říct. Proč to tak? Ale já myslím, že mu to jako došlo, takže... prostě je to Ukrajinka, hraje tam ukrajinskou. To taky nemůžu říct, co ukrajinskýho? Jakou tam hraješ postavu, taky nemůžeme říct.
Hraju tam krasobruslařku, to asi můžu. Ty hraješ krasobruslařku? Jo, protože jsem krasobruslila asi 10 let, nebo tak nějak. 10 let si krasobruslila v Pardubicích? I v Praze, pak zase v Pardubicích. A ty jsi dělala vůbec jako hrozně moc věcí, já vím, že jsi i tancovala. Já jsem dělala balet. Balet si dělala. To jsem taky asi dělala, tyjo, přes 10 let. A jak jsi to všechno stihla, do toho jsi ještě krasobruslila? Krasobruslila a chodila jsem na klavír, chodila jsem na zpěv a na náuku a měla jsem to takový pestrý to dětství. Zdravím svoji maminku. Deniso, tohle je pozdrav pro tebe. Ne, já jsem z toho strašně šťastná. Jako. Jsi šťastná, že jsi toho tolik dělala? Že jo, jsi... protože jsem neměla čas jako se poflakovat a vymýšlet kraviny a byla jsem zapřažena a pak jsem se zase uměla jako vážit volného času, takže jsem ho pak jako dobře zužitkovala. No, dobře. Já si myslím. No, zužitkovala si ho výborně, já jako nechápu, jak ve 20 letech už si toho mohla jako tolik stihnout. Zdravím, Matouš. Ahoj, Matouš, můžeš mu zamávat jenom, aby jsme to tam pak mohli někde prostřihat. Oni se mají hrozně rádi. Se hrozně milují. Podle tohle už nesleduje žádný klub, tohle video. Ale počkej, já jsem ještě, chtěl jsem tak, že... To tam nebudeš dávat, ne? Že ne? Že se hrozně milujeme. Tím to bude začínat. Jo, bez... Já mám kluka, my se hrozně milujeme. Další věc, kterou jsme tady vůbec neříkali, tak je to, že jsi začínala v reklamách. Jo, to je pravda. No, to je pravda. V 6 letech. V 6 letech. Mm-hmm. A to nemusíme říkat konkrétně v jakých, protože ne, to teďka jednu konkrétní na Granko. Mám mě rád, nemám mě rád, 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 mám mě rád, nemám mě rád. S láskou, tvoje Granko. Tam mi bylo nějakých 9, 8, 9, něco takovýho, no, jako... 9, 8, 9? 8, 9, plus minus. Plus minus 9, 8, 9. Mm-hmm. No a to režíroval Jakub Kohák, ano. Tu reklamu, že to on asi tenkrát taky začínal. Tyjo, to já nevím, jako, to fakt nevím. To už je dlouho, když to... Jako je, ale nevím. Já nevím, kdy on jako začínal, no, jasně, takže... Ne, jenom, že už je to jako 10 let, to se tam Koháka, že tady budu mít, kdy začínal. Ale tebe se chci zeptat, jak to bylo, protože tvoje mamka mi říkala, že když jste to točili, tak on nějak jako by ti házel míč nebo něco? Jo, to bylo, jsme točili, že jako máme vybiku, hodinu vybiky. Počkej, reklama na Granko. Na Granko, no a tam jsou různý záběry jako ze školy, jako na mě a na toho ještě chlapce, který se mi teda jako líbí v té reklamě. No a nějak tam byla nějaká scéna, jako že jsme na tělocviku a ten kluk po mně háže jako balón, no ale házel to teda Jakub Kohák, no a sejmul mě tam do obličeje, protože oni mi furt říkali, Stásko, ty jako my tě nemůžem trefit, jsi strašně dobrá, nech se jako trefit, no, tak já jsem zůstala stát a napálil mi to do obličeje. A pak tam se střelil i toho druhého chlapečka, takže ten nás tam prostě jako, ten nás vybil. A pak si z toho jako, ale pak tak se pomlouval. No tak to je jasný, jako tak jako když se střelíš 8letou holčičku jako balónem do obličeje, tak asi. Ne, hele, já jsem byla zvyklá, já jsem byla z toho krasa jako taková docela... Obouchaná, přesně. No ale balónem do ksichtu tě nikdo netrefil, ale no to ne, ale jako nic jsem si z toho nedělala, já jsem se tomu smála. Mě to přišlo. Ty jsi neplakala tenkrát? Ne, já jako dítě jsem vůbec skoro nebrečela. Já jsem ale tady, počkej, tak tady se dostávám jako do rozepře, protože mamka říkala, že jsi brečela. Že jsem brečela? Tak já nevím, já si pamatuju, že jsem teda nebrečela. Dobře, tak si tam, já nevím, tak já možná jsem brečela, dělám, že ne. Uděláme s tebe hrdinku. Já nevím, fakt nevím, teď bych třeba kecala, ale já si myslím, že jsem nebrečela. Možná jsem brečela, tak hele, nevím. Já už bych to možná utnul, ne? Ještě můžu říct párkrát, možná jsem brečela. To řekla šestkrát, tak se zeptám na další otázku. Na tohle jsem se chtěl zeptat. Ne, to divadlo bych radši teď. Ale nevíš, na co se chci zeptat. No tak se ne na opíjení, ale na to, že ty ráda tancuješ. No to já ráda tancuju. Na diskotéce. No. A to všechno, na to se chtěl zeptat? Ne, to jsem se chtěl zeptat, že jsi měla slabší chvilku. Nebo? Že jsi šla se mnou na diskotéku. No já chodím ráda tancovat a tak když nikdo nebyl jako tak poblíž, tak jsem vzala tebe, no. Ty jdeš ty, jo, teď odcházíš ty. No takže já chodím hrozně ráda tancovat a... A víš, co je výhoda tohohle, když to točíme na YouTube, že tam zase můžu prostě přidat z tvýho Instagramu nějaký tancovací video. Já tam video. Asi moc nemám tancovat. Jo, mám.
mě zatancovat, jestli chcete. Jsi já jsem dělala ten balet. Ne, to já nemůžu. Já bych si tady rozhodila ten mikrofon. To bude jen takový jako... Já jsem čekala, že to odmítneš, víš? Zatancovat si potom. Ne, ale můžu, třeba co ještě nikdo neví, tak je, že jsem se třeba... Počkej, teď už neřešíme, co nikdo neví, jo, to už jsme vyřešili. No, tak já jsem chtěla jako dát další jako... No, že jsem se třeba hlásila na taneční konzervatoř v 5. třídě, kam jsem se dostala. A nebo že jsem třeba jako malá tancovala v Národním divadle, což mi přijde taky jako docela zajímavý. Protože jsem chodila do přípravky Národního divadla a pak jsme tancovali v představení Louskáček, kde jsme teda jako tancovali na jevišti Národního divadla, což jako v 5. třídě bylo docela jako něco, no. Jsi dobrá. Tak jako, to jsem chtěla slyšet, proto to říkám. No, to jsi dobrá, já ti opět ti opakuju. Ne, ne, jakože... Jako ty to všechno třeba zvládá. To nikdo neví, to ještě mamka neřekla, to nikdo tohle neví. To určitě nikdo neví, že jsi tancovala balet. No a teďka si můžeme spolu tady něco vypnout? Aha, ne, pojďme ještě k tomu divadlu radši. Nechceš tancovat? Ani jako v náznací? Já můžu tak jako... Hele, víš jako kdo? Jak jsme se bavili o Ivanoj Mládkoj, jak no. Má výborný videoklip k Jožinoj Bážino, jak je tam ten vedle něj ten pán, co vedle dělá... Tak to já úplně miluji, ten nejlepší no, videoklip. Tak... No on vždycky jako... Počkej, tak já ti budu dělat, co dělá. Ne, on tam jenom stojí, Ivan Mládek, že jo, a zpívá. No tak já ti budu no. dělat Mládka. No ale tak teď by bylo dobrý jako tu písničku, ne? Jako, no prostě, ale to ne, no, tak to do toho jakože, je takhle. Co ne? No ne, že mám prostě jenom dělat takový dobrý pohyb a přijde mi to fakt dobrý. A řekla jsem si, že natočím videoklip, nevím teda jako jaký, nebo co tam budu zpívat, nebo kdo tam bude zpívat, ale budu tam dělat přesně tohle, protože mi to přijde fakt super. Celkově ten videoklip je geniální. Jo, tohle to je. Děkujeme moc, že jste se dívali na tenhle ten díl. Pokud se vám video líbilo, tak dejte odběr. Dejte like nebo koment nebo odběr. Dejte like nebo odběr nebo koment. Pokud se vám líbila Stáska, tak ji začněte sledovat na jejím Instagramu, na který prakticky nic nedává. Jako nejsem tam moc aktivní, co si budem. Ale je tam pořád. To je to. Ale slídím tam, nebojte. A mějte se hezky. Nashledanou. Yes. Děkuju za pozvání. Jo, to se vystříhne. Tak ne. Tak čau. Čau.